Ano, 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 ano. Takže dobrý večer. Mikrofony fungují. Vítám vás tady všechny v knihovně Václava Havla na debatě s mnohoznačným a mnohoslibným názvem, co přichází z Moskvy. Z Moskvy přichází toho hodně, drtivou většinu tvoří nějaké nevyžádané položky, ale tak asi kolem 20. října nám některým vlastníkům facebookového profilu začaly přicházet takové fotky a zprávy s popisky v azbuce, například, já jsem si je tady vypsala, pamětník Kalášníkova s komentářem z dálky vypadá jako rocker s kytarou, nebo Němcov most s dodatkem Náši na mostě. A celé to začalo dvojportrétem zde přítomných senátorů z letadla, pod kterým David Smoljak sděloval, právě odcházím z EU, uvidíme se brzy, doufám. To se vyplnilo, ten senátorský exit byl jenom dočasný, několikadenní, spíš jen tak poodstoupili, aby měli lepší přehled, co se děje v prostoru současného putinovského Ruska a našeho zemanovsko-babišovského Česka. A aby viděli, jak moc spojité jsou tyhle naše dvě nádoby. Takže já tady ráda vítám, kromě vás všech, také dva senátory, Marka Hilšera a Davida Smoljaka. A účastníky výpravy, ruské výpravy a komentátora a novináře Alexandra Mitrofanova. Který bude ty krátkodobé senátorské zážitky z cest komentovat svými dlouhodobými poznatky. Jenom předesílám, že pan Mitrofanov se sice v Rusku narodil, ale na žádné výpravy tam radši nejezdí. Novátorství začíná v malých skupinách, které si důvěřují. A proto 20. října z Prahy do Moskvy odletěla jenom pětičlenná skupina senátorů. Co se dělo po přistání na letišti Šeremetěvo, to vám přišli říct tedy, jak už jsem řekla, dva účastníci této výpravy, protože, jak říká publicista Jiří Peňáz, výprava je proto, aby se o ní vypravovalo. Takže, pánové, přeneste se ve vzpomínkách do momentu, kterým podle vás začala vaše cesta. Možná to bylo ještě před tím Šeremetěvem. Tak já bych možná předeslal, Renata Klusáková tady citovala nějaký post, že odjíždíme do EU, doufáme, že se vrátíme. My jsme spíš měli obavu, jestli se tam vůbec dostaneme do toho prostoru, protože jsme dostali takovou informaci před cestou, teda já bych měl předeslat, proč jsme tam vlastně jeli na začátku. My jsme oba s Markem členové komise pro sdělovací prostředky, což je takový dost šílený název, ale je to prostě mediální komise senátní. A kolegové byli předtím v Německu, to já jsem v senátu ještě nebyl, a tam se jeli podívat, jak ta média fungují a jak bychom chtěli, aby fungovaly u nás. A do toho Ruska jsme se jeli podívat, řekl bych, z důvodu přesně opačného, čeho bychom se neradi dožili. I když jsme to samozřejmě do té žádosti o tu cestu takhle úplně přesně nenapsali. A vlastně jsme asi týden před tou cestou dostali takovou neoficiální informaci, že je dost možný, že tam dva z nás nepustí do toho Ruska. A my jsme si nějak záhy domysleli, že nejspíš půjde tady o Marka,
a Mikuláše Beka, který neprozřetelně předtím dal čestný doktorát profesoru Zubovovi. A tím si učinil zřejmě takový vroubek, že se dostal do okruhu podezřelých těch, kteří se tam možná nedostanou do toho Ruska. My jsme to nejdřív brali trošku jenom jako takovou výstrahu, kterou jako jsme, nebo aspoň já, nebral úplně vážně, ale ono to nějak začalo dostávat čím dál jako konkrétnější obrysy, že Marek v letadle dokonce už začal zjišťovat, kde nám to letí zpátky. To už jsem si říkal, že teda asi jde vážně do tujího, protože zpátky nám to letělo až druhý den ráno, takže to znamenalo, že bychom v případě, že by naše cesta skončila už na Šeremeťovu, takže bychom tam museli strávit noc. Vzpomněl jsem si na ty filmy těch nešťastníků, co na těch letištích tráví kolikrát i celý rok a stávají se inventářem toho letiště, než se vyřeší jejich status. Každopádně jsme věděli, že pokud by tam někoho z nás nepustili, takže se vracíme jako všichni, jako celá výprava, že se rozhodně nenecháme rozdělit, a což byla taky varianta, která nám byla skázána, že v případě, že k tomu dojde, takže můžeme vlastně jako pokračovat cestě, dát si stížnost a že se to třeba nějak vyřeší, ale my jsme říkali, ne, to jako se vrátíme všichni. Hned na místě se otočíme a pojedeme domů. Jenomže jak to udělat, aby nás nerozdělili? To bylo vlastně první, co nás napadlo a co jsme dost intenzivně vymýšleli. Nakonec jsme se shodli na tom, že asi nejlepší bude, když toho Marka s tím Mikulášem budeme pořád strkat před sebou, aby oni byli ti, kteří jako budou tím průbířským kamenem, který rozhodne o zdaru naší výpravy. Protože kdyby byli za námi, tak už jako po vpuštění do prostoru bychom už tím nic nenadělali. Takže celou dobu v tom odbavení jsme je pořád strkali dopředu a už jsme si říkali, jak to máme hezky zorganizovaný, a když jsme došli k tomu odbavení, tak oni řekli, vy tam, každý ho nás poslali k jinému okýnku a my jsme úplně ztratili přehled o tom, v jaký situaci kdo z nás se nalézá, co se tam děje, takže naše plány se rozpadly teda ve vteřině úplně jako na pandryk. A aby to samozřejmě bylo pointované, jak už to v tom filmu bývá, tak po těch všech peripetiích jsme prostě prošli úplně hladce všichni nakonec. Až jsme z toho byli trošku rozladěný, že... Zklamaní. Že jsme teda tomu věnovali tolik času těm přípravám a vlastně na nic. A teď už jsem zapomněl, na co se stala. Já to ještě doplním. Na začátek té cesty. No, tak ten začátek cesty začal teda úplně při prvním setkání naší komise pro vzdělovací prostředky, kdy tedy jsme si vždycky prostě ty senátní komise a výbory plánují rok dopředu. A my jsme si tedy řekli, že by bylo dobré jít se podívat, jak média svobodná fungují, jak už říkal tady David, v Německu, tedy přímo v Bavorsku, kde je velice zajímavý systém, který umožňuje odstínění politické moci od médií, jo, od veřejnoprávních médií. No a pak jsme si řekli, že by bylo fajn teda vidět to, jak to funguje jinde, a podat jakousi zprávu taky o tom, jak to vypadá v Rusku, protože o Rusku se hodně mluví. Ale ten zážitek v tom místě si myslím, že je jako ta nejlepší zkušenost, kterou člověk může udělat. No a když jsme teda připravovali tu výpravu, tak jsme si řekli, a ještě ten důvod, proč jsme chtěli do toho Ruska jet, bylo podpořit vlastně jednak ty místní novináře, nezávislé novináře, a vlastně i setkat se tam s opozicí, zjistit, jak se tam té politické opozici daří, a udělat nějaké gesto, protože jsme samozřejmě věděli, že do Ruska jezdí takové různé výpravy, které spíše, jak bych to řekl slušně, no prostě jezdí tam dělat různé biznesy a tak dále, ty politické návštěvy, myslím, jo. Nebudu to nějak, asi všichni víte, o čem je řeč. No a tak jsme si řekli, že by bylo fajn, kdyby tam jela i výprava, která se bude setkávat nejen s těmi oficiálními politiky, ale právě i s těmi, kteří
jsou v té opozici. No a shodou okolností do toho se odehrávaly i ty události, vzpomenete si asi na září, že jo, kdy nepřipustili k volbám nezávislé kandidáty, a takže jsme si říkali, že to bude také příležitost k tomu, abychom se s nimi setkali a spojili se s nimi. Nebo spojili se, prostě pohovořili jsme s nimi. No a tohle byl asi ten problém, ten program byl vlastně problém, a proto se kolem toho, jak už David popisoval, začaly odehrávat jako různé tanečky s tím, že nás tam nepustí a tak dále. Dokonce už předtím, když jsme ten program připravovali, tak chodili takové zprávy, že tento program bude nerealizovatelný a dávali nám a nabízeli nám jiný program. No, tak my jsme na to samozřejmě nepřistoupili. A nakonec, jak říkal David, po těch různých příhodách jsme se dostali až za to okénko, dostali jsme razítko do diplomatických pasů a vstoupili jsme do toho prostoru. Můžu k tomu jenom krátkou poznámku. Ten alternativní program, který jsme dostali, mě velice pobavil, protože tam bylo napsáno, ano, váš program je nerealizovatelný, ale místo Rádio Echo můžete navštívit agenturu TAS. Místo Memorialu můžete navštívit Svaz česko-ruského přátelství. A místo opozičních delegátů se můžete setkat s delegáty Ruské dumy. Tak to jsem považoval za docela povedený, řekl bych, jako inverzní obraz toho, čeho jsme chtěli jako dosáhnout. Takže to nás všechny pobavilo, jenom jsme řekli, že děkujeme za nabídku, ale že trváme na tom původním programu a ku podivu se nám to podařilo s výjimkou těch, všechny vlastně body toho programu se nám podařilo naplnit s výjimkou toho setkání s těmi neúspěšnými kandidáty do toho moskevského zastupitelstva, kteří vlastně nám v den toho setkání přes nějakého prostředníka vzkázali, že bohužel nemůžou přijít. Což nám ten prostředník tak jako mezi řečí přeložil, že jim asi někdo vysvětlil, že to nebyl dobrý nápad se s námi setkat. Takže to bylo bohužel jediné, co se nepodařilo, ale jinak všechny ty ostatní body se nám naplnit podařilo. Já bych tady ještě chtěl ocenit vlastně práci ministerstva, protože to je důležité, kdo to ministerstvo také si myslím vede, protože nám vycházeli velmi vstříc a uvědomil jsem si, že kdybychom na tom ministerstvu měli úředníky, kteří by byli této myšlence jaksi nepřátelští, že by se nám mnohem hůř podobný program uskutečňoval. Takže tam i pro mě to byla zajímavá zkušenost vědět tedy, že když máte v těch institucích oporu, tak můžete i jako potom zákonodárci podniknout takové výpravy, jako byla třeba tato. Já jsem možná neposlouchala dost pozorně, ale byla to opravdu oficiální návštěva. Vedeno jako oficiální návštěva. Pane Mitrofanové, jak to současný ruský režim snáší, takové návštěvy politiků, a jak si zrovna čeští politici stojí na té stupnici od přítele k nepříteli? Dobrý večer. Tak já můžu říct to, co nelze zpochybňovat, a tím také prokážu svou občanskou lojalitu. Nejvýše se stojí pan prezident Zeman. Děkuji za potlesk. Takže lze to opravdu velice snadno zjistit, protože víme všichni jako lojální občané, co to dělá? To je telefon, pardon, já to schovám. Myslím, že už zhradu něco dávají vědět. Když jako všichni jsme loajální občané, takže vím, že každý čtvrtek pan prezident má svůj pořad na TV Barrantov, týden s prezidentem, a kdybychom byli ruští občané, tak víme hlavní myšlenky z tohoto pořadu o několik minut později. Takže to je jaksi první odpověď na tu otázku. Pan prezident, pak dlouho nic, pak nějací senátoři samozřejmě, kteří přijeli ještě navíc se podívat na nějaké zvláštní závodové živly v tom Rusku.
Prostě návštěva jako návštěva, předpokládám, pánové, že vás tam nevítali tak vřele jako pana prezidenta. Takže myslím si, že je to takové trpěné, protože když přijedou lidé jako pan Hilšer, nebo pan Smoljak, nebo pane bože, pan Peck, který dal panu Zobohovi čestný doktorát, tak do jisté doby je třeba to nějakým způsobem snášet. Protože ještě pořád jsou v těch zemích, které jsou ve sféře zájmu současné ruské vlády, ne, ale spíš prezidenta, jsou tam různí lidé. Zvyšuje se počet lidí, kteří pracují pro Kreml, ale ještě pořád jsou nějaké takové zvláštní úkazy, jako tito senátoři třeba. Takže dokud tam jsou, tak je třeba je tam pustit, chviličku je vystrašit, že program je neakceptovatelný, nedá se splnit, pak je tam pustit, no tak ať tam jsou. V podstatě, pánové, při vší úctě k vám, myslím, že to spadá pod jeden takový model nebo pod takovou šablonu, kterou má současná ruská státní moc a uplatňuje ji i v té oblasti, ve které jste fyzicky pak, předpokládám, byli, a to je u některých, u té hrstky opravdových více či méně svobodných sdělovacích prostředků. A sice, když někdo má dopad pouze na pár tisícovek, no dejme tomu i na 100 000, dejme tomu na milion, co je to v Rusku. Takže můžeme to trpět do jisté doby, navíc tam to funguje, ty svobodné sdělovací prostředky v té hrstce a s tím malým počtem konzumentů jako jakýsi ventil určitého napětí, tak to povolíme. A to je to též. Jo. Když chtějí přijet senátoři z Česka, kteří, jak samozřejmě o vás věděli, nejsou žádní zemanovci, no tak ať přijedou, bože můj, komu to může ublížit. Takže ještě jedno, já chci vás ujistit v mé osobní velké úctě k vám, ale byl jsem požádán, abych to řekl na rovinu, tak jsem to na rovinu řekl. Tak já položím další otázku v takové časové nějaké ose, jaké byly první dojmy, jak se vám jevila Moskva, jaký byl ten střet těch představ s tou realitou? Tak já jsem byl v Moskvě poprvé, to je ty Marku taky vlastně, ne? Jo, jo. Poprvé, nebo v Rusku vůbec, jsem byl poprvé v životě, takže to pro mě bylo všechno nové, ale myslím si, že pro návštěvníka, na návštěvníka jako klasického zahraničního turistu, ta Moskva působí v zásadě jako dobrým dojmem, víceméně jako takové uklizené město se širokými bulváry, na kterých teda jezdí auta neuvěřitelnou rychlostí a vydávají teda šílený hluk, že po těch bulvárech se prakticky nedá chodit. Nebo já jsem asi na to nějak alergický, přehnaně na tu hladinu, na tu vysokou hladinu toho automobilového ruchu. Takže to bylo něco, co teda nám ten pohyb po ulicích trošku jako komplikovalo. Ale jinak jako město na nás působilo v celku jako dobrým dojmem. Já jsem byl překvapený, jak je Rudý náměstí malý, teda musím říct. Jak to člověk z těch filmů nebo nějakých televizních záběrů jako vnímá jako obrovský prostor, tak když jsme tam byli, tak jsem si říkal, tak to je všechno. To se přiznám, že ale to je asi efekt. To člověk zažívá, když vidí prostě jakýkoliv asi prostor, který zná jenom z televize, tak v televizních studiích, to je velice dobře známý efekt. Každý, když tam pak přijde do toho prostoru, kde se natáčejí ty filmy, tak řekne, to je tak mrňavý a tak chudičký. No ono to opravdu vždycky jako pak v těch zprávách to vypadá velkolepit všecko. Ale to je jenom takový čistě formální dojem. My jsme tam vlastně nejeli se procházet po ulicích, vlastně jsme na to neměli ani moc času, ten program jsme měli docela nabitý, protože hned druhý den po příjezdu, jestli si dobře vzpomínám, my jsme šli do memoriálu nejdřív, že jo? Ano, tak to hned druhý den jsme navštívili, nejdřív jsme šli teda na most pod tím Rudým náměstím položit květiny k pomníku Borise Němcova,
A pak jsme, pak odtamtud jsme šli do toho memoriálu jako vlastně nejstarší paměťové instituce. To je něco takového jako u nás asi paměť národa. Akorát, že to existuje mnohem delší dobu a je to fakt instituce velice uznávaná jako i v zahraničí, protože odvádí skvělou práci. A to bylo, musím říct, to na mě teda zapůsobilo hrozně silným dojmem, protože jsme tam seděli s těmi lidmi, kteří vlastně věděli, že jsou od rána do večera pod nepřetržitou kontrolou, každý jejich pohyb je pod kontrolou. Oni tam, vlastně jejich práce přímo v tom memoriálu je, že tam mají archivy, vlastně tam udržují tu paměť toho národa tím, že tam archivují hlavně záznamy z dob v občanské války, druhé světové války, 50. let, Stalinova teroru. To všechno tam udržují, je to takový garážový způsob trošku udržování, že to skutečně nám třeba ukazovali, jak ty příběhy těch obětí toho stalinského teroru, jakým způsobem s tím pracují, to na mě teda udělalo hrozně silný dojem, to nám ukazovali takovou, no tohle je nic, ale to byla taková tlustá složka, vlastně jednotlivých listin který, a fotek a dopisů, které vlastně byly tak rozdělené do sekcí jako normální život, obvinění, zatčení, pobyt ve vazbě, pobyt v gulagu. A teď každá ta životní kapitola byla prostě dokumentovaná tím, co třeba občas ten člověk propašoval na nějakém motáku drobným písmenem, nebo naopak dopisy, které mu psala manželka, kde mu třeba jako kreslili obrázky jeho malé děti, pak jeho velké děti, pak už jeho dospělé děti. No, to bylo strašně působivý, teda musím říct. A ještě vlastně v tom dnešním digitálním světě, když se člověk prostě probírá skutečně těma konkrétníma písemnýma dokladama té doby, tak to na nás udělalo hrozně silný dojem. A stejně tak jako vyprávění těch lidí z toho memoriálu, co vlastně, jak pociťují tu současnou dobu, jak vlastně... Oni říkali, že to čemu čelí jako největším, co jim nejvíc komplikuje život, je ten zákon o zahraničním agentovi a o nežádoucích organizacích, toho zahraničního agenta, to myslím přijali před 7 nebo 8 lety, že jo, v Rusku. A to je vlastně zákon, který říká, že pokud přijmete byť jen kopějku ze zahraničí, tak se musíte sami označit za zahraničního agenta, jako ta organizace, ta instituce. Dneska, teď myslím nedávno, že dokonce to novelizovali, že to platí i pro fyzické osoby. Předevčírem. No, předevčírem dokonce. A to oni říkali, že to vnímají, jak trochu mají pocit, jako, protože to označení si musíte vy dát sami, to vám nedá stát. Vy sami se musíte označit za zahraničního agenta, což oni říkali, to je stejné, jako když Židé si museli přilípnout za války tu žlutou hvězdu a nosit ji. A když si tu hvězdu dáte, tak samozřejmě čelíte velice nepříjemným důsledkům, že jste zahraniční agent, musíte to všude označovat. V každém veřejném materiálu, který jako jde ven, tak musíte označit, že to vyprodukoval zahraniční agent. Což samozřejmě vám hrozně komplikuje styk s nějakými normálními institucemi. Ta jejich práce třeba toho memoriálu je, že dělají přednášky ve školách. A teď jako dělejte přednášku ve školách jako zahraniční agent, no tak to každý ředitel prostě se toho lekne a to v tom Rusku to má ještě takovou konotaci, že jo, to byli ty zahraniční agenti, to byli ti, kteří jako zavírali v těch 50. letech do vězení. Zahraniční agent, to byla poukázka do lágru prostě na 20 let. Jo? A teď vy si tuhle nálepku, kterou si všichni ještě pamatují v téhle souvislosti, musíte sám nalepit, protože vám náhodou přišli, nebo náhodou, to už byly i případy, že naprosto sincenovaně vám ty peníze můžou přijít z toho zahraničí, aniž o tom víte. Takže tohle oni říkali, že je teda věc, kterou pociťují jako největší jako překážku v té své práci. A v kombinaci ještě s tou nežádoucí organizací, což je úplně ta nejhorší nálepka, jakou můžete dostat. Teď myslím, že Člověka v tísni nedávno označili za nežádoucí organizaci. A to znamená, ten
člověk v tísni v Rusku dělal bezvadnou práci, pomáhal spoustě organizacím, organizačně, metodicky, finančně. No jo, jenomže ve chvíli, kdy je označen za nežádoucího agenta, tak každá organizace, která s ním přijde do styku, tak se vystavuje riziku trestního postihu, protože spolupracuje se zahraničním, už s nežádoucí organizací a to už není jenom nálepka, to už je trestné prostě. Takže tyhle, kombinace těchto dvou věcí říkala, že je teda pro tu občanskou společnost opravdu smrtící. No ale si už předám slovo Markovi, abych... To je vyčerpávající. Tam jenom třeba příklad toho, že i když Rus, který třeba vydělává nebo má biznis v zahraničí a chtěl by sponzorovat tu neziskovou organizaci, tak i tak vlastně jsou to peníze jakoby ze zahraničí. Jo? Čili se Rus, podnikáte v zahraničí, což je normální legální věc, jo? A pokud přispějete nějaké té organizaci, tak se musí ta organizace označit za zahraničního agenta. Takže to je prostě až jako absurdní, no, tahle záležitost. To byl memoriál. A já ještě teda, jestli můžu, promiňte, ta otázka byla, jak působila ta Moskva, tak na mě velice jako zapůsobilo a uvědomil jsem si, jak vlastně hodně jsme byli s tím Ruskem spojeni, když jsem viděl ty budovy, které tam my jako Česká republika máme, tedy ty zastupitelské orgány, jako Český dům, že jo? Protože to kdysi byla centrála, kde byli všichni ty úředníci, kteří působili jako pro RVHP a to je prostě obrovský komplex. A pak teda musím říct, že na mě zapůsobila česká ambasáda v Moskvě. To je opravdu, já nevím, jestli jste to někdy viděli, nebo třeba najděte si to na Google, to se dá. To je obrovský vlastně palác z 50. let. Jo. To je snad druhá největší budova snad v Moskvě. Jo. Nebo opravdu říká se, že nevím, jestli je to pravda, ale takhle nám to tam někdo podával, že to byl takový jako dárek za to, že jsme odstoupili tu zakarpatskou Ukrajinu nebo podkarpatskou Rus. A jako opravdu to teda působí no, jako je to obrovský vitráže a to. A když tam člověk tak jako prochází, tak vlastně si říká, jak se ty vztahy jako vyvinuly, že jo? Teda zaplať pánbu, protože dneska jako ne, že jsou to prázdné budovy, ale ten život, který tam tedy tehdy musel probíhat, tak už tam dneska samozřejmě neprobíhá. No. Tak je to taková v uvozovkách, nechci říct zašlá sláva, ale zaplať pánbu tedy za to. No. No. Takovou malou ilustraci k tomu, jak se pracuje s označením nežádoucí organizace, ale nikoli ve smyslu nežádoucí, jak byl člověk v tísni, ale prostě nepohodlné, špatné organizace z hlediska Kremlu, jak se pracuje s tím označením zahraniční agent. Možná jste slyšeli jméno Alexej Navalny, je to dost výrazný politik v Rusku, který je v opozici k současnému režimu. On má svůj fond boje proti korupci. A nedávno tento fond byl označen za zahraničního agenta. Stalo se to asi takto. Nejdříve byly velké šťáry skutečně ve všech budovách fondu, nejenom v Moskvě, ale po celém Rusku. Pak obstavili jak účet samotného fondu, tak účty lidí, kteří ve fondu pracovali, takže oni zůstali bez peněz. A na ten obstavený účet fondu boje proti korupci, ve chvíli, kdy k němu nikdo z této organizace neměl přístup, najednou přišly dvě částky, nebo vlastně byly tři, ale dvě přišly pak od jednoho subjektu ze zahraničí. A jeden byl skutečně označen jako Rus podnikající v zahraničí a druhý byl, jak se pak později zjistilo,
španělsky kickboxer, který ale, když ho našli novináři, tvrdil, že našel zprávy o hrdinském boji fondu boje proti korupci proti režimu, tak nějak se strašně vzrušil a poslal jim peníze. Ale přitom nemohl vůbec nic říci o tom fondu, nevěděl o Rusku Lauter vůbec nic a v podstatě jenom odříkával, co ho naučili několik let a pak úplně zmizel. A takto se stal fond Navalného zahraničním agentem, aniž vůbec věděli, kdo jim ty peníze zasílá. To byl takový krásný příklad toho, jak se to momentálně v Rusku s nepohodlnými lidmi a organizacemi dělá. Pane Mitrofanove, když už do Ruska nejezdíte nebo nemůžete jezdit, jak si udržujete takový ten tok těch relevantních informací v době tady fake news a hoaxů? Vy říkáte nějaká slova, která jsem na vysoké škole života neměl, takže nevím. Takže nevím, tak tím pádem nevím, co je to fake news, nevím, co je to hoax v tomto informačním poli, to z prostého důvodu. Tak zaprvé, sleduji denně přes 1000 zdrojů informačních, přes Twitter, protože tak je to jednodušší a také nejsem robot, ale člověk, takže potřebuji mít nějaký čas pro něco jiného. A řekl bych, že půlka z toho je z Ruska. Věnoval jsem tomu asi před 6 nebo 7 lety poměrně strukturovanou pozornost, takže jsem vytvořil síť zdrojů, které zahrnují od nejoficiálnějších státních institucí přes oficiální média, přes režimní novináře, neutrální novináře, opoziční novináře k jednotlivcům, které jsem tak nějak náhodně, nebo ne náhodně, ale vybíral spíše podle toho, jakým sociálním skupinám v Rusku patří. V Rusku je Twitter velice rozšířený, takže to není tak složité se na to napíchnout. No a když už jste pak trochu, teda vy ne, já, trochu šílený člověk a to procházíte denně, až na dobu dovolené, kdy to mám od rodiny zakázané, no takže máte docela dobrý způsob, jak sestavit tu mozaiku. Plus k tomu samozřejmě poslouchám neustále neoficiální věci. Apropos, mnozí z vás, vlastně každý mohl, myslím, že kdo z vás to viděl, zrovna v končícím týdnu, díky našemu společnému příteli Nikole Repelinovi, tak jsme mohli vidět i kousek z těch oficiálních propagandistických pořadů ruské televize, kde byl přeporěc Pavel Novotný. Král biznesu. No, takže tam jsme to viděli, jak to, král jak to bulváru. Vypadá. Takže, takže takhle to vypadá a musím říct, že to je tak trošku na jedno brdo, takže ty oficiální věci už nesleduju, protože to nemá smysl. To vám nepřinese nic nového a tam z toho pak si vyzobávám pouze takové rozinky, jako třeba s Pavlem Novotným, když přijde něco jiného, když tam třeba Žirinovský mluví o tom, že Stalin udělal chybu, že nechal žít Němce a Čechy, no a tak dále. No, takže v podstatě poslouchám pak to, co stojí za to, a to je, já nevím, jestli jste byli na Echo Moskvy. No, takže to Echo Moskvy poslouchám neustále. Pes už se na to zvykl, že když na něj mluvím, tak mluvím na procházce při venčení zvýšeným hlasem, protože mám ve sluchátkách Echo Moskvy a poslouchám různé pořady. Je to velmi zajímavé, takže z toho celkového koktejlu můžu vám říct, že lze velmi dobře sestavit obrázek, navíc když ještě umíte ten jazyk, znáte kontext, znáte kulturu, znáte mentalitu, no tak víceméně nic není dokonalé, ale obrázek, který nemá nic společného s těmi divnými slovy, co jste říkala na začátku, tak ten jsem si sestavil opravdu dobře. No a teď se tady diskuse nemůže ubírat jinam než do rádia Echo Moskvy. To jsem právě chtěl říct, že když o tom Saša Mitrofanov začal, že to Echo Moskvy, to na nás udělalo taky obrovský dojem, hned vedle memorialu největší zážitek asi z celé té návštěvy.
Protože to je vlastně podobně jako Memorial, tak to Echo Moskvy je taky pojem. To je prostě rádio, které existuje taky už od těch 90. let. Je to zpravodajské rádio, které vlastně dělá, jeho vysílání spočívá hlavně z rozhovorů. Z rozhovorů, které jsou střídány zprávami. A takže tam se ve studiu jenom prostě mění hosti. My když jsme tam přišli, oni je vlastně to rádio, které to není nějaká obrovská budova rádia, to je prostě panelák, ve kterém v jednom patře, zase je to taková garážová firma, takhle jako na pohled, v jednom patře prostě jsou studia, jsou tam kanceláře a tam sedí všichni ty redaktoři, mají tam prostě spoustu jako věcí na stěnách, na stolech, prostě tam je vidět, že to skutečně žije. Je to takový trošku stísněný prostor, ale hrozně, hrozně působivý, kde se prostě jenom střídají hosti a střídají redaktoři. Fakt ten cvrkot je tam obrovský. Na chodbě jsou fotky lidí, kteří prošli tím studiem a tam je každý, kdo v politice něco znamená. Prostě od Reagana, Bushe, tam jsou skutečně jako světoví politici, mladá Merklová, to žasnete. To okolem vás jde historie, jo, když tam procházíte tou chodbou. A bohužel je to spíš jako minulost než přítomnost, protože, jak nám tam říkali, tak v současné době třeba už jako politici z té Putinovy formace Jednotné Rusko tam prakticky nechodí. To tam prostě to rádio jako bojkotují a tváří se, že neexistuje. My jsme tam bavili se s jedním z těch hlavních redaktorů, jak vlastně vnímá tu svoji současnou pozici a nějaké jako perspektivy v nezávislé žurnalistiky. A on tak sklíčeně říkal, my jsme říkali, už byli jsme v Memorialu a slyšeli jsme to o těch zahraničních agentech a tak jako chápem, že jste asi v podobné situaci. On řekl, já abych vám řekl pravdu, já jako největší problém a to, co mě nejvíc vlastně komplikuje život, vnímám autocenzuru. Já se každý den ráno probudím a říkám si, tak co, stojí mi to za to, abych riskoval enormní pokuty, správní řízení, domovní prohlídky, možná i prostě vazbu na zblížené určených důvodů. Každý den musím řešit tuto otázku, jestli mi to za to stojí a nakonec si řeknu, že teda stojí, ale já vím, že mi to prostě trošku svazuje ruce a nejenom mě, nám všem prostě ten pocit toho, že každý den musíme čelit téhleté otázce, tak nám trochu svazuje ruce a možná, že bychom si mohli jako vybrat trochu ostřejší, konfrontačnější polohu, to jako vždycky si člověk může připustit. Ale prostě tohle vnímám jako největší problém současný ruský nezávislý žurnalistiky, pokud ještě něco takového existuje. Ono totiž s tím rádiem Echo je to taková zvláštní situace, jejíž podstaty jsme se úplně nedobrali, ale to rádio Echo, vlastně jediný opravdu vlivný, a bych neřekl opoziční, prostě nezávislý sdělovací prostředek, vlastní Gazprom, což je prodloužená ruka Kremlu. A my, když jsme byli potom v Radě federací na nějakém takovém jako setkání s oficiálními představiteli té ruské oficiální scény, tak nám to rádio Echo uváděl jako příklad, že u nich je naprosto jako svobodná žurnalistika. Podívejte se, máme tady rádio Echo a vlastního Gazprom náš, a přesto jako ho jako necháme volně jako působit. Tak my jsme si pak říkali, že to je možná ten důvod, jako aby tady byla ta výkladní skříň, kde jako se sice jakoby může, ale všichni vědí, že můžou odsuť až pocuť. Že ten Damoklův meč toho, že kdykoliv ten Gazprom může říct, my to rádio rušíme, to prostě může nastat. Já vím, že ten šéfredaktor kdysi chtěl to rádio od toho, nebo ty podíly od toho Gazpromu vykoupit, ale prostě to se mu nepodařilo a jasný víceméně proč. Takže ta odpověď, že vlastně největší problém pro tu svobodnou novinařinu je ta autocenzura,
nás jako hodně zarazila, protože já mám pocit, že to je problém celého toho postsovětského prostoru. Nakonec je to i problém nás a našich sousedů z zemí Vyšehradu, že všichni novináři dobře vědí, že zvlášť, když dělají třeba v koncernových médiích, že si musí dobře rozmyslet, odkud až pokud. Tak tenhle dojem jsme si z toho rádia Echa odnesli. Zvlášť, když jsou externisté. A už nemusí druhý den vůbec přijít. Marku. No to byla vyčerpávající odpověď. S tím, že ano, když jsme se zeptali, jestli teda jaká je tam ta cenzura, tak odříkal, ne, oni nám neříkají, co máme říkat. My nemáme nějaké předpisy, že by to kontrolovali a tak dále, ale že to je právě ta autocenzura, pokud chce žít nějaký normální život, tak to prostě v tom člověku je. Já jsem se tam ještě ptal potom na to, jak to v Rusku je s bezpečností novinářů, nebo jak tohle funguje, protože víme, že Rusko se nachází, myslím, někde na nějakém 7. místě v teď už si přesně nespomenu, jak se přesně jmenuje ten žebříček, ale jedná se o posuzování vlastně agrese vůči novinářům a Rusko je v těch evropských zemích vlastně někde na 7. místě té nebezpečnosti, jo. Před ním jsou takové jako africké země. A on říkal, že co se týče Moskvy, tak tam se jako necítí úplně nebezpečně, protože je na ty novináře vidět. Jo. Asi si vzpomenete možná na tu kauzu novináře, kterého chytli a podstrčili mu drogy, tak to už ale bylo tak okaté, že pak musel zasáhnout tedy i Putin, aby ho nezavřeli, protože to bylo jako evidentní a údajně tedy se to asi dělo tak, že někdo z toho aparátu, že ho chtěl chtěl udělat Putinovi radost, tak udělat takovou věc a snad ten Putin ani o tom jako nevěděl, jo, že by to byly nějaké přímé to příkazy. Ale co je problém, tak je prý problém v těch regionech, jo, kde jsou činěny různé útoky na novináře a tam se oni opravdu, nebo aspoň tak, jak to říkal, tak mohou cítit nebezpečně, pokud by šli třeba po nějaké korupci nebo by poukazovali na nějaké nepravosti. A pak tedy, co říkal David, tak že vlastně ty vládní nebo ti oficiální funkcionáři, kteří jsou v té vládní moci a v parlamentu, tak s tím rádiem vůbec nekomunikují, takže oni jim nemohou ani podklát nepříjemné otázky, protože prostě do toho rádia nechodí. Já si dovolím jenom... Pardon, tak jako náš prezident nechodí do České televize a chodí pouze dnes už a jenom na Anna Barandov, tak oni to mají s tím Echem takhle. Já jenom si dovolím doplnit pár detailů ohledně Echa Moskvy, což asi by bylo dobré to nějak trošku zarámovat. No tak zaprvé není až tak bezpečná ta jejich existence v Moskvě, protože zaprvé zástupkyně šéfredaktora Táně Felgengaurová byla napadena přímo tam, kde jste byli a úplně náhodou jenom nezemřela, protože ten nůž je prošel tady vedle nějakých těch tepen, ale naštěstí přežila a dokonce jsem pověděl v Praze, když tady moderovala nějakou debatu ruských novinářů. Další výrazná publicistka, velice výrazná, Julie Latyninová, je stále v emigraci, protože ji vyhrožovali několikrát, byla napadena, byli napadeni její rodiče, byl třeba atakován jejich dům a bylo ji vyhrožováno smrtí, takže musela emigrovat. Takže z emigrace, ovšem z emigrace pořád vede svoje pořady na Echo Moskvy. Karina Orlovová, mladá, velice chytrá novinářka, úplně stejný případ, vyhrožování, napadení, je v emigraci ve Spojených státech. O tam to píše na Echo Moskvy a má velice zajímavý Telegram kanál. Kdo ještě? Jo, Ksenie Larinová, kulturní redaktorka, úplně stejný případ, ale ta se nedávno vrátila do Moskvy, takže tam snad nebezpečí momentálně pominulo.
Ohledně toho novináře, o kterém jste se zmínil, kterému podstrčili drogy, to je Ivan Golunov, který vlastně byl pouze investigativní novinář, není z Echa Moskvy, v oblasti hospodářské kriminality, tak v těch svých investigativních počinech někomu šlápl na kuří oko, takže ho chtěli zlikvidovat. A tam došlo pouze k jakési pro něj příznivé shodě okolností, protože v ten den, kdy ho takhle demonstrativně zatkli a podstrčili mu ty drogy, což je naprosto běžná praxe v Rusku, když musí splnit plán policie, takže Putin byl zrovna na ekonomickém fóru v Petrohradě a bylo v Moskvě naplánováno, to je velice taková plánová, ani ne ekonomika, ale plánový způsob, jak řídit zemi. V administrativě Vladimíra Putina se všechno plánuje, takže bylo plánováno, že mediální pozornost bude ten den věnována prezidentovi na ekonomickém fóru v Petrohradu. A najednou, break news, Golunov dostal ty drogy do kapsy, a tak co pak, to by se nic nestalo, ale že najednou se zvedla vlna protestu mezi novináři. A je zajímavé, že ruský stát momentálně tak trošku připomíná feudalismus. Tam fungují nikoli ty mechanismy společenského pohybu, na které jsou zvyklé demokratické země, ale tam fungují cechy, rody, klany a samozřejmě nahoře je ten nejvyšší, tak nad něj už není. Takže cech novinářů se postavil na obranu svého člena a na to se slyší v Kremlu. Totéž se stalo s jiným člověkem, který byl zadržen naprosto nejepně během letních protestů. To byl herec Litvinov, tak zase se postavil cech herců. A zase herci se to nechtějí rozházet, protože herci zase působí na elektorát Putina. Takže není to pravda, že by herci byli proti. No a u toho Golunova pak začaly protesty po celé Moskvě. No a zároveň šli lidé, jako například šéfredaktor Echa Moskvy Venediktov, což je naprosto unikátní osobnost v ruské mediální i politické sféře, plus další takto vysoce postavení novináři šli pak do Kremlu a tam zase to nějakým způsobem tlačili, že to je hloupost a že Putina takto i možná skoro Bůh ví, jestli schválně nepodrazili. No a nakonec Putin dal příkaz, neblbněte, jo, když už takhle na mě ušili boudu, tak ho pusťte. Oni ho pustili, toho kluka, a ten kluk před dvěma dny vystoupil, už nevím přesně kde, tak já jsem četl jeho telegram, ale nevím, kde ještě to bylo jinde, a napsal, že je ve stavu, kde musí zahájit vlastní investigaci a vyšetřování, kdo mu ty drogy podstrčil. Protože celou tu dobu jeho trestní oznámení na tyto neznámé pachatele orgány činné v trestním řízení naprosto ignorovali a pak mu řekli, že nic se nestalo, ať na to zapomene, ať je rád, že je rád. Takže tak to vypadá s novináři. Já nevím, jestli je to nějaká forma autocenzury, ale možná si vzpomínáte, že ruský režisér Andrej Zvjagincev natočil takovéto politické drama Leviatan a byl potom terčem obrovských mediálních útoků a útoků na sítích. Dokonce mu jeden z politiků řekl, že by si měl kleknout na Rudé náměstí a odprosit ruský národ za to, co natočil. Čili jeho další film byl potom Nemilovaní, který je taková jako poéma vlastně, duchovní. A ten telefon zvoní mě? Asi ne. A tam on jenom tak naznačil, že někde v nějakém záběru, kde je televize, tak mluví, se ozve hlas Borise Němcova, nyní již zavražděného. A to už bylo považováno za velmi odvážný krok. Takže já se ptám na to, vy vlastně
mi říkáte, že jste mluvili s těmi lidmi a že byli velmi otevření, ale kde je tam hranice teda toho slova, svobody slova? Narazili jste na ní při těch rozhovorech? To asi kolega Mitrofanov ví jako nejlíp jako znalec toho ruského tisku. Tam existuje, některé věci jsou prostě takové tabu, že se do nich nikdo nepustí bez toho, že by skutečně jako kamikadze se řítil proti stěně, protože myslím si, že to jsou třeba věci spojené s velkou vlasteneckou válkou, kde se prostě ten narrativ prostě nesmí zpochybňovat. Jako opravdu skutečně hrdelní zločin zpochybnit cokoliv, co je součástí toho příběhu o tom, jak velké Rusko zachránilo svět. A to některé věci jsou skutečně podle mého názoru jako opravdu tabu, že se do nich novináři, kteří fakt nechtějí riskovat vězení, prostě nepouštějí. Ale to bych spíš nechal na kolegu novináře. Já bych začal tím, co jste zmínila nejdřív o těch filmech. No tak máte pravdu, není žádný film, který by skutečně pitval současnost v Rusku. Nevím ani o žádných knihách. Vychází spousta seriálů, jakoby o současnosti, ale jsou to většinou buď seriály takové romantické, nebo drsňácké, nebo vlastenecké, ale neznám žádný seriál, který by byl opravdu k věci. Jsou tam velmi silní umělci. Já osobně sleduji tři filmové režiséry, to je Sergej Usuliak, což je vynikající seriálový režisér, ale ten točí všechno možné, jenom ne o současnosti. Teď natočil seriál, který možná víte, že v Brně dostal hlavně cenu. To je seriál, jehož název není do češtiny snadno přeložit, tak dejme tomu Slota. A to je seriál už jako blíž k současnosti, ale jsou to 90. léta. To se smí. Protože 90. léta, to je v oficiálním narrativu ta hnusná, hrozná doba, do které se přece nechcete vrátit. A zajímavé, že týž Ursuliak, když točil inscenaci slavného románu Vasilia Grossmana Život a osud, tak z toho úplně vykuchal všechno, co ten román dělá opravdu epochálním dílem. A sice ten román v roce 62, autor došel v něm k tomu, že vlastně Stalinovo Rusko, nebo Stalinov Sovětský svaz a nacistické Hitlerovo Německo, to byly bratranci. No tak tehdy mu Suslov, tajemník UVKSSS, řekl, že tento román, jestli vyjde, tak za 300 let, naštěstí vyšel dřív. Nicméně, když ho inscenoval, tak už to tam nebylo. Takže toto je tabu. Víte, že se objevují nové Stalinovy pomníky v Rusku. Včera jsem sdílil na Twitteru, to možná někdo viděl, taková je ultravlastenecká organizace a noviny, které se jmenuje Zítra, Zavtra, tak tam zase slaví výročí, dneska je 5. nebo 6. včera. Včera bylo výročí stalinské ústavy. Tak tam je fascinující článek s velkým Stalinem a jsou tam takové ty výkřiky lidí, kteří slastně vzpomínají, jak bylo dobře, jak je to hnusně. Tak na tohle téma se netočí filmy. Natočil teď opravdu dojem 70-letý Andrej Smirnov, což byl ruské nádraží, podzim a tak dále, protože je strašně málo. Natočil film Francouz, který je opět ale nevyprávě o současnosti. Je to fantasticky dobře udělaný snímek, je to jeho, řekl bych, vynikající čin, protože on jako pamětník natočil atmosféru v Sovětském svazu konce 50. let. No, točil to strašně drsně a strašně dobře. A opět to není o současnosti. Takže o současnosti nemáte vlastně vůbec nic. A to též se netýká až tak... Jo, to ještě je jedna výjimka. Režisér Jurij Bykov, který točí sociální, ani ne satiru, ale kritiku. To jsou takové sociálně kritické filmy, velmi zajímavé. Například film Pitomec je skutečně dobrý film, který ukazuje docela drsně, co se teď momentálně v Rusku děje, což je v země v rozpadu.
Ale Bykov, včera jsem poslouchal s ním dlouhatánský rozhovor, to je takový zase oddaný vlastenec. Takže ten smí, protože ten nikdy nepřekročí vůbec tu ani myšlenkovou hranici, za kterou je jakási pochybnost o tom, že tento systém vůbec nemusí být dobrý. A pokud jde o novináře, no tak novináři píšou docela dost věcí, které pitvají stav země. A proč, když jsem zmínil tu Táňu z Echa Moskvy, tak to bylo, toto je bylo v Praze takové shromáždění ruských novinářů, které financoval vlastně pořádal Michail Chodorkovský, který je v emigraci v Londýně. A oni tam rozdávali ceny Chodorkovského fondu. A ty ceny byly za opravdu vynikající věci. Za publicistiku, která byla na opravdu vysoké evropské úrovni. Nicméně to je vždycky publicistika, která někde je v těch okrajových médiích. To nikdy nepřijde do hlavního proudu, to nikde nikdo nedovolí. No ale je dovoleno, že v těch okrajových médiích, protože přece jenom v Rusku je i ta část obyvatelstva, která není naladěna na ty oficiální pohádky. Takže ať oni to konzumují, ať mají jakýsi duševní pohyb, ať mají trochu klid, jo, ať si moc nevyskakuje, asi takto. A pokud jde o tu cenzuru, autocenzuru, no, ono to totiž, jak jsem říkal, že to je tak trošku feudální společnost, tam strašně moc záleží na tom, v jakém jste postavení, na tom žebříčku. Nevím, jestli jste viděli Benediktova přímo na Echo Moskvy. Viděli jsme jeho papírovou podobu. No, to tam stojí pořád, jo? Ale živého jste neviděli. Takže Benediktov to je fenomén. To je člověk, který to Echo Moskvy vede od začátku a on vlastně vybudoval něco neuvěřitelného. Není to žádný, takhle, není to něco, co bychom si představovali jako západní velký šéf velkého mediálního domu. Je to člověk nesmírně energicky, je mu už kolem 65, ale vlastně on to vede tak, že on pořád jakoby chodil po laně. Protože, jak on sám říká, má spoustu insiderů i v Kremlu, a zase jinde i v opozici, a se všema chlostá visku. Takže vždycky říkal, u té visky si sedneme, oni mi to řeknou, on to pak napíše do svého telegramu, teď v poslední době, a pak má vždycky v sobotu buď hodinu, dvouhodinový pořad, kde vypráví interní informace z Kremlu, což je velice zajímavé. No a tento člověk to drží, ale drží to i proto, že zároveň je schopen jít a chlastat s někým, kdo je strašně vysoce postavený v tom Kremlu. Jako přímo s Putinem ne, protože s Putinem se taky setkává, ale tam to jiskří mezi nima. No a drží to tak, jak jste naprosto přesně postřehl za to krátkou chvilku, že no podívejte se, my vám děláme prostě okno pro svět. Jo, my vám děláme, co chcete. A když někdo chce přijít, jako mluvčí třeba, tisková mluvčí ministerstva zahraničí Zacharovová, taková zvláštní žena, která ráda tančí. No takže když chce přijít a mluvit na Echo Moskvy, prosím, dveře jsou otevřené. Když se přijde kdokoliv, tak ať přijde. Když nechce, tak to je jeho věc. Já tam pozvu někoho jiného, pozvu tam Viktora Šenderoviče, naprosto fantastického spisovatele a satirika. A když posloucháte Šenderoviče, tak pak většinou máte docela otázku na jazyku, jak to, že ho nečeká jak si několik těch ozbrojenců za dveřmi studia, protože ten se nebere vůbec žádné srdítky. On říká rovno, že to je banda zločinců, která řídí Rusko. A zrovna předevčerem se ho ptali znovu, no a proč vás? To přímo v tom pořadu. No a proč ještě pořád jste na svobodě? On říká, no, tak jsem asi příliš malá ryba. A asi jsem je ještě příliš moc nenaštval. Jo, tak, ale říkal, ale já se nedělám žádné iluze. Až bude pokyn, tak je po mně. Jo. Ale, a ty lidi tam žijou, když to poslouchám dennodenně, vidím, slyším intonace, vidím je v televizi. Ještě je jedna televize, Došť, která je, zase není opoziční, je nezávislá. Jo. Což, co to znamená, že je nezávislá? To znamená toto. Když každý čtvrtek nebo pátek svolává Putinova administrativa speciální člověk, který se tím zabývá, šéfredaktory všech médií a nařizuje jim, co mají psát příští týden, tak tam buď Došť a Echo není, anebo to neposlouchají a je to dovoleno. Jo. Že v podstatě
jak vám říkal, to je máme taky nezávislá média, podívejte se. No a zase interní pokyn, na co nám můžou udělat. No, a my jim můžeme políbit, víte co. Jo, tak, ať tam ještě chvilku skotačí, když ne, tak tam pošleme nějakého killera, někoho zabije, no, jako Politkovskou třeba v Nové gazetě. No a zatím, ať tam jsou, a když půjde velký šéf na, zase na jednání s někým ze Západu, s Merklovou, takže co budeme, tady máme Echo Moskvy, tady máme Novou gazetu. Takže v podstatě je to stav, kdy tyto lidé, jestli vám říkal, že ráno se probouzí a přemýšlí, tak můj osobní, možná mylný dojem je, ale zase ten dojem je založen na tom, že je poslouchám opravdu nepřetržitě několik let. A slyším ty intonace, jak ty intonace se mění, co říkají ti lidé, jak se zachovají v určitých situacích. Mám pocit, že jsou na pokraji nervového zhroucení mnozí z nich. Ale není divu, protože to je vlastně život v kritické situaci. Ale kdybych měl klobouk, tak ho smeknu. A patří moje hluboká úcta, protože tyto lidé v naprosto neuvěřitelných podmínkách dělají svou práci a dělají občas naprosto výtečně. A toto je opravdu něco, co se ani nemůžeme představit. Jo. Přitom oni za to nemají ani peníze, ani jak slávu, jakou mají slávu, tak se znají mezi sebou. Jo. Miluje je jejich obecenstvo, posluchači, diváci a těch je málo. Těch je málo, protože Rusko není společnost, kde by velké masy toužily po svobodě. Vůbec ne, spíš naopak. A tohle to je taková výjimka, no, taková enkláva, která existuje a těm lidem, znovu říkám, chci tady složit velkou poklonu. Takže ten rozdíl mezi městy a metropolemi a venkovem ruským je stejně propastný jako tady. Jako všude. Já jsem se ještě chtěla zeptat pánů senátorů, protože oni se nesetkali jenom s opozičními politiky, s představiteli opozice a s nezávislými novináři, ale taky s představiteli oficiální politické scény. Myslím, že se to jmenuje Rada Federace, kde jste měli také audienci. Tak co to je za orgán a jak to probíhalo? Tak Rada Federace je v podstatě horní komora jejich parlamentu, něco jako u nás je Senát, akorát, že tam jsou ti zástupci vysílání z regionů, zastupují vlastně jednotlivé republiky, vlastně protože Rusko je federace, že jo? A každá ta republika má, myslím, dva představitele. V současné době tam má místo i Krym, že jo? Krym také tam nám ukazovali křesla, kde sedí zástupci Krymu. A oni, to jsme úplně nepochopili, když tak mě doplň, Davide, oni nejsou voleni, ale oni jsou tam jmenováni nějakými těmi gubernátory a to. Takže to není tak, že by byli zvoleni přímo, ale jsou tam vlastně delegováni těmi strukturami, prostě, které jsou v té dané republice. Takže takhle to je. A no. A my jsme právě se tam potkali, my jsme tam byli jako zástupci Komise pro sdělovací prostředky a potkali jsme se tam taky s Komisí pro sdělovací prostředky, když to jako zjednoduším ten jejich název. Akorát naše jaksi pravomoci nejsou prakticky žádné, jako, nemyslím teď jako senátorů, ale jako členů té komise pro sdělovací prostředky. My vlastně jako nemáme žádnou v téhle pozici žádnou legislativní funkci. My můžeme přijmout nějaké usnesení a vyzvat někoho k něčemu, ale to je vlastně tak všechno. Než to, tahle ta komise, my jsme se ptali, co přesně dělá a oni říkali, my jsme se tam setkali, předseda té komise je ten známý ideolog Puškov, už jako nomen omen skutečně takový ostrý chlapík, který určuje ten říz toho ideologického kroku a on nám říkal, že jejich hlavní náplň je uvádění lží,
které se o Rusku šíří na pravou míru. Což mě přišlo trošku jako Saturninovi ta kancelář na uvádění těch detektivních příběhů na pravou míru. Akorát, že tady teda ty pravomoci jsou podstatně jaksi větší, než bylo v tom Saturninovi. A to je jejich hlavní úkol. To je jejich hlavní úkol, takže jak tady byla řeč o těch hranicích, tak oni ty hranice dost jasně vytyčují. No a my jsme tam vlastně v tom, my jsme tam pobyli asi hodinu a půl a z toho hodinu jsme chodili po chodbách a ukazovali nám tam, co všechno tam mají v té Radě federací. Pak nás přijali na asi půlhodinový takový rozhovor, no to vlastně nebyl rozhovor. To byla taková série několika krátkých monologů, po které jsme se velmi, jak to přesně říct, korektně a chladně rozloučili a odešli jsme s tím, že asi už se nikdy neuvidíme, teda pevně doufám. A ten pocit z toho byl, já jsem jako chápal tu Radu federací, že to je takový orgán, kde teda, aby, jak je vlastně, to Rusko má řadu prostě, má řadu jako autonomních oblastí, které všichni tady mají svoje zastoupení a tak je to důležité, aby tam měli tu svoji vlajku a toho svého delegáta. Ale jinak politika se zřejmě dělá, teda nepochybně dělá v Dumě. Tohle byl spíš jako formální orgán, kde jsme byli na formální návštěvě. Já jestli můžu k tomu komitetu, který jsme navštívili, jak tomu Puškovi. Oni tam vlastně řekli jednu zajímavou věc, která byla údajně zajímavá i pro ty naše diplomaty, kteří tam s námi byli. Jo, jako jenom aby se taky uvedlo, ty návštěvy mohou sloužit i k tomu, že ty diplomati mohou sledovat, když se setkají ti politici, tak sledují ty rozhovory a z toho tedy údajně odečítají jaksi třeba změnu nějakých jejich narrativů a tak dále. Takže i takový význam může mít ta návštěva. Jo. Ale když jsme se jich teda ptali na to, co ta komise dělá a tak dále, tak se tam rozohnila jedna představitelka strany Žirinovského a říkala, že jejich úkolem je vlastně dohlížet taky na obsah toho vysílání, té centrální televize, na to, aby se jaksi hájili a udržovali ty důležité hodnoty tradiční, jako je rodina a tak dále. A že to má význam pro to, aby ta země držela pohromadě. Jo, což pak teda ti diplomati tam říkali nám, že to bylo pro ně zajímavé vlastně slyšet, že oni musí mít ten jednotný pohled, jednotný názor jako v celé té zemi, aby při té rozličnosti a odlišnosti vlastně udrželi pohromadě, takže do toho nemůžou pustit nějaká nezávislá média nebo Echo Moskvy, že jo, který tady bylo teda zmíněno, že ten jejich dosah je, já nevím kolik, několik, možná 800 tisíc asi posluchačů maximálně, doufám, že se teďkon nemýlím. Takže tohle, to je důležité, mít to jednotné centrální médium pro to, aby vlastně ta země držela pohromadě. A když jsem se jich tam ptal, jak to je tedy s opozicí, jestli pouští také opozici do těch centrálních médií, jo, jestli tam mají přístup, protože u nás má přístup jako opozice, že jo, tak vládní strany a tak dále. A oni říkají, jo, jasně, u nás tam, to říká ta paní z té Žirinovské strany, tady je, Rusko je nejsvobodnější země a opozice má přístup jako do televize. Takže asi tím měla na mysli tu opozici, která je v tom parlamentu, jo, ale není opozice. Ona právě, to si vzpomínám, ona právě říkala, samozřejmě, že má opozice přístup. Žirinovský je v televizi každý den. Já jenom dvě technické. Tu první už pan Smoljak skoro mě vzal z úst, že ta opozice, která byla prohlášena na tom setkání za opozici, žádná opozice není samozřejmě. Tu řídí Kreml stejně, a to je ta druhá technická, jako řídí tu Dumu. Ne, politika se nedělá nikde jinde, než v prezidentově úřadu. To je jediné místo, kde se dělá politika jednotně. A pak se dávají pokyny do Dumy a do Rady federace a tam se prostě hlasuje.
jedno vlastně. Ještě z toho setkání byl, pro mě teda osobně to byl takový zvláštní zážitek a možná tak trochu i satisfakce a možná tak trochu i taková aktivistická provokace, protože my jsme se tam měli představit, nebo respektive představovali jsme se každý, co jsme. A já jsem takhle seděl vlastně naproti tomu Puškovi, nebo Puškovovi, což je jeden z hlavních ideologů, pokud se nepletu, vlastně toho režimu, který má svou show v televizi, tak jako tady náš pan Soukup, asi akorát, že ten ještě tedy není politikem, ale toto je jako, představte si, že by u nás měl, já nevím, třeba Andrej Babiš svoji televizní show, jo, kde by hlásil, tak on vlastně, ano, to se ještě může stát, jo, ale takhle nějak to tam jako funguje, jo, nebo kdokoliv jiný. No a když jsme se představovali, tak já jsem říkal, no víte, já jsem jako bývalý aktivista, neříkal jsem, že jsem se přivazoval teda k té ruské ambasádě tady, ale že jsem tedy aktivista bývalý, že jsem také kandidoval na prezidenta a že nakonec jsem se stal senátorem, jo, tak jenom abych jako ukázal, co je u nás všechno možné a jestli tedy u nich je to taky takhle možné, jo. No. Opravdu jenom krátce, aby publikum vědělo, o koho jde. Pana Puškova si pamatuju, myslím, v roce 2004 nebo 2005 v Praze. On tady měl velkou přednášku a přijel jsem na Putinov pokyn, aby patrně těch lidí bylo víc po celé Evropě, aby vysvětlil, že Rusko přechází k nové politice. Byl maximálně arrogantní v té své přednášce. A vlastně tehdy říkal, že Rusko už se nenechá vůbec kávet na hlavu a že bude dělat, co bude chtít samo. A tak já jsem se zapamatoval z té doby velice dobře, pak jsem ho sledoval, on se vůbec nezmění. Zvjaginsev, že ho tady zase vytahuju, tak řekl po té aféře, kdy čelil těm útokům za ten svůj film, že vlastně v Rusku je stav teď takový, že už jenom ti nejskalnější příznivci Vladimira Putina věří, že ta země se ubírá dobrým směrem a že vlastně všichni ztratili už naději. Takže se ptám, jestli jste s nimi mluvili o tom, co je pro ně naděje, co třeba si představují, že bude, až skončí Putinovi mandát. No, na tohle jsme se ptali dost často, jakou vidí další perspektivu. A je pravda, že většina jaksi lidí, kterých jsme se na to ptali, tak se dlouze odmlčela a pak řekli, tak možná až skončí Putin, a většinou nechali pár teček, protože tam, jak jsem pochopil, panuje přesvědčení, že s tím koncem toho mandátu Putina nic nekončí, že dojde nepochybně k obnovení toho mandátu a nastoupí do dalšího období, což sice ústava nepovoluje, ale jsou různé jako možnosti. Já jsem jich tam slyšel několik, včetně prostě vytvoření nového soustátí s Běloruskem, které teda bude mít novou ústavu. Prostě při kreativitě té současné moci si lze představit ledacos. Ale v každém případě všichni počítají s tím, že nepochybně dojde k dalšímu jako prezidentskému období. Takže vlastně jediný bod na obzoru, kdy může dojít k nějaké změně v té ruské politice, byl u většiny těch lidí, kteří jsme se na to ptali, ten byl skutečně až za horizontem toho období toho Putina, kdy skutečně zmizí z té politiky, tak pak, že snad je možné uvažovat o tom, že by mohlo dojít k nějakým změnám. Tak aspoň takhle jsem to vnímal já. No to se těší. I když nám tam jeden politolog řekl takové pěkné, to není přirovnání, ale vlastně, jak to funguje v Rusku, říkal, že v Rusku se za 20 let změní všechno, ale za 200 let se nezmění nic. Takže jako já jsem tam cítil určitou beznaděj z toho, jak se ta situace bude vyvíjet, tedy od těch lidí, kteří nepatří k těm oficiálním strukturám. Zajímavé bylo, že ta představenkyně nebo reprezentantka
té Žirinovského strany, říkala, ne, Putin samozřejmě jako odejde, že jo, protože to jako je podle zákona, že jo, tam ty zákony se dodržujou, že jo, tam všechno jde podle zákona, jo. Takže to akorát tedy ty ostatní, co jsou v té opozici nebo s těmi lidmi, kteří s námi hovořili, tak tomuhle moc jako nevěří. No, ještě uvažuji o tom, že by se mohl třeba změnit prezidentský systém na třeba parlamentní, proto aby mohli změnit ústavu a toho Putina tam. Ještě co bylo zajímavé, takže on ten Putin, tak jak se tady říká, slyšíme od těch různých trolů, že Putin, že ho jako podporují ti Rusové a tak dále, tak poměrně jako ztrácí tu popularitu. Hodně teda v Moskvě, což pro mě bylo překvapení. Že tedy už dneska není vnímán tak, jak byl vnímán po té, co nastoupil, že jo, do té své funkce a možná těch prvních 10 let, říkám to správně, jo, prvních 10 let svého období, kdy ho vnímali jako tedy reformátora, který přišel po těch divokých 90. letech, ale že teď už je spíše vnímán, nebo vnímám, že je vnímán jako někdo, kdo je uzavřený v tom svém hradu, jo, a vlastně už nereflektuje problémy té společnosti a ani je jako nechce vidět. Jo. To asi hrozí každému, si myslím, diktátorovi, který potom jako ztratí ten potenciál vlastně dál nějak tu zemi prostě vést dopředu. A ono se to ukazuje na tom, že prostě klesá reálný příjem těch Rusů a že se opravdu stávají chudčími a nedějou se tam žádné inovace, že vlastně ta země je opravdu závislá jen na tom nerostném, na nerostném bohatství a prodeji nerostného bohatství a všechno tohle bohatství se stahuje do té Moskvy, která opravdu na první pohled jako vypadá, já musím říct, já jsem byl překvapen velice, velice prostě hezky, moderně, uklizeně, jako evropské město, chodí tam lidi, kteří jsou tak jak jsme na to byli zvyklí, vždycky jsme říkali, ty Rusové jsou oproti nám chudí, že jo, tak to tam vůbec jako nebylo vidět. Ani ti policisté nebyli v těch ulicích, ale to jsme se pak dozvěděli, že je proto, že tam mají ten kamerový systém, který je schopen rozpoznávat obličeje, takže to, co je v Číně, tak je i v tom Rusku. A že to opravdu funguje tak, že mohou si vás jako najít, kde se pohybujete, kdykoliv. A v případě, že by se něco začalo odehrávat na té ulici, tak oni jsou schovaní, ti policajti, a okamžitě prostě zakročí. Takže je otázka, jestli se ten systém nějakým způsobem zhroutí, jo, i z hlediska ekonomického a sociálního, ale nikdo moc jako neví a netuší. No. Pardon, jsem vás rozčílil takhle, co? Já se všem omlouvám se, no, to je hrozné, ale snad nejsou žádné velké nějaký škody. Nějaký brousek. Ne, to je čaj. To uschne, než to dopovídáme. Já jsem jenom chtěl dát určitý rámec zase tomu, protože asi je to dobré vědět, aspoň takhle v několika bodech. Tak za prvé, Rusové žijí pod heslem, které vyřkl nedávno jeden z Putinových nejvěrnějších momentálně druhů, a to je předseda státní domy Volodin. Děkuji moc a omlouvám se. A ten zase řekl toto. Rusko je Putin. Když Putin je, Rusko taky je. A když nebude Putin, nebude ani Rusko. To je první bodík, jo? Druhý bod, který není tak legrační, dennodenně nebo každý večer obyvatelstvo je masírováno tím, že bude válka. A že ta válka bude s nepřáteli, kteří obklopují Rusko a už jako ty svoje pracky natahují po ruském tradičním způsobu života, chtějí to zničit. Takový odlesk toho jste mohli vidět v těch pořadech s Řeporýcem Novotným.
A pak v tom pokračování se Žirinovským, kde mu všichni tleskali a moderátorka se radovala myšlence, která se naštěstí neuskutečnila, že by Stalin mohl po válce zničit Němce a taky Čechy. A když už ty Češi tady jsou, tak dělají parky a vaří pivo, že jinak by se jim mělo všechno vzít. Takže ta myšlenka, že bude válka, ta je tam všude ve vzduchu. S kým bude válka? No samozřejmě s námi. Ne s Českem, ale jako se Západem. S celým Západem, protože Západ, a tady už začínají fake news, lži poloviční, lži naprosté, absolutně arrogantní a nepokryté. Západ má jedinou agendu, a to je vtrhnout do Ruska a ovládnout tuto fantastickou zemi s jejím bohatstvím a s tím hlavním bohatstvím, s těma lidma. No a pak tam bude samozřejmě okupace a tak dále. Jenže bodík třetí. Putin nedávno řekl, a to můžete najít kdekoliv na YouTube, že tak jaderná válka, no může se stát. Oni to již strašně zbrojí. Zase v dalším státním rozpočtu na zbrojení je víc, na sociální služby je míň, na zdravotnictví je míň, na kulturu je míň, na všechno je míň. Víc je na zbrojení a víc je na propagandu. Takže ano, my zbrojíme, Putin se neustále chlubí tím, že vyvinuli zbraně, které nikdo nemá a které můžou zničit celý svět v okamžiku. A když se ho ptal, a ptal se ho tehdy, myslím, že to byl ten jeden z těch málo novinářů, kteří mají přístup k Putinovi jednou za rok na rozhovor, to je Vladimír Solovyov, to je takový chytřejší soukup. No. No a, takže ten se ho ptal, no, ale Vladimíre Vladimiroviče, tak válka je špatná věc, ne? A Putin říkal, no podívejte se, kdyby byla válka a pak nebylo Rusko, tak čemu jen celý svět, když nebude Rusko, ať zhyne celý svět? A co dál? No to, nic, to je normální. Tak my máme pravdu, my půjdeme do ráje. A oni všichni půjdou do pekla, my všichni půjdeme do pekla, oni půjdou do ráje. Jenom abyste věděli, v jaké atmosféře to všechno probíhá a co všechno z té bedny televizní, kterou mnozí chytřejší už odhlašují a vůbec se na to nedívají. Mladá generace se na to vůbec nedívá. Ale to je téma úplně vedlejší, docela velké. Mladá generace v Rusku. Takže, ale zase, většina obyvatelstva, pro boha, co jiného může nějaká babička někde na vsi? Jde nic jiného na ní, než první program, druhý program. A tam každý večer tohoto říkají z obrazovky. Tak co jiného se má myslet o světě, v kterém životě nebyla. Myslím, že jen třetina Rusů má zahraniční pas. A vlastně se někdy podívali do ciziny. 20%, no. 80% nemá pas. No, no takže to je další věc. A to, zase, to je opět složitější věc, protože spousta Rusů, a tady doporučuji fantasticky dobrý rozhovor Petry Procházkové, v úterý to vyšlo v deníku N s politologem Nikulinem, který byl také u Řeporice, a který jako v podstatě Čechů se zastával. A opravdu, opravdu doporučuji, protože lepší vylíčení toho, co se v Rusku děje v této sféře, snad v češtině najdete. A to říká člověk, který v tom je. Takže je to země paranoidní, je to země schizofrenní, je to země militantní a je to podle mého hlubokého přesvědčení mnohem nebezpečnější než islámský terorismus. Já musím potvrdit, že jsme tam měli rozhovor s jedním politologem a že tohle tam také zmiňoval, že Putin se jakoby připravuje na konflikt a my jsme se ptali, jaký konflikt a on říkal, no jakýkoliv konflikt, jo, což musím se přiznat, že mě teda dost zamrazilo. Jo. No, Timothy Snyder v té poslední knížce píše, že ruští dobrovolníci a vojáci, kteří nastupovali do války na Ukrajině, takže šli do té války s tím, že vstupují do světové války proti Spojeným státům a Evropské unii. Co je paradox, tak jsme se tam setkali ještě s
se současným reprezentantem také, nebo reprezentant, s jedním z členů opozice, Kasianovem, který teda není nějakým významným hráčem dnes, ale byl to byl bývalý premiér. A ten nám tedy říkal, že, a tak to asi i cítíme tady u nás, že Rusové paradoxně jaksi nemají, nebo existuje tam ta protizápadní propaganda, proti tomu, jak ten Západ je špatný, ale přitom exponenti a vlastně ti lidé, kteří z toho režimu těží, tak mají rádi Západ. Oni posílají své děti studovat do Evropy, oni posílají své děti studovat do Spojených států, oni mají rádi evropské, francouzské jídlo, to vidíte v té Moskvě, to jsou prostě evropské restaurace, francouzské a tak dále. A rádi si kupují tedy majetky v Evropě a na Riviéře, já nevím kde, v Praze samozřejmě, ale přitom v sobě mají zakořeněnou tu propagandu, že jo, kterou tam teď šíří, jo, proti západní. Jenom opravdu k tomu příklad, ten chytřejší soukup, kterého jsem zmínil, ten Vladimír Solovjov, to opravdu je číslo jedna ruské televizní propagandy, ten vlastně žije v Itálii. A má tam několik vil kolem jezera Como. Má tam rodinu, léta na ty étery, na to vysílání z Itálie, pak zpátky. Ale většího vlastence to by člověk pohledal. Tak ona snad i Putinova dcera, že jo, bydlela někde to. Tak, a on tam vlastně říkal, i ten Kasianov, že tak co v tom Rusku, že jo, tak tam možná ta Moskva, Petrohrad, jo, ale že opravdu táhnou do té Evropy, protože tady se jim líbí a poznamenal tam, že pokud chceme něco udělat pro Rusko, tak je těmhle s těm lidem vlastně zatrhnout přístup do Evropy, zmrazit jim vlastně jejich majetky a aby si uvědomili, že takto o ten Západ vlastně o ten způsob života, který se jim tolik líbí, mohou přijít. A to je něco, co je pak může přimět k tomu, aby nějakým způsobem se snažili ten systém a ten postoj k tomu Západu měnit, i když je to asi, nevím, nerealistické. No ono totiž momentálně je opačný trend. Pana Trumpa všichni známe, ten není v Evropě, ale ten je dost výživný. Ale nově Emmanuel Macron je velkým přítelem Putina a vlastně ten se snaží Evropu tlačit ke Kremlu co nejblíž. Jak na něj zapůsobil, nevím, ale výsledek je ohromující a ruská propaganda si nemůže vynachválit, jak je skvělý ten Macron. No a v podstatě máme ještě Zemana. No, tohle musím potvrdit. Já jsem byl teď ve francouzském parlamentu a tam se sjeli představitelé nebo parlamentáři ze střední a východní Evropy. A pro mě tam bylo opravdu jako šokující, že někteří představitelé Německa tam, nebo co tam byli z toho německého parlamentu, tak opravdu jako vyzývali ke spolupráci s Ruskem. A podobně o tom mluvili i ti Francouzi a bylo zajímavé pak sledovat, jak se proti tomu ohradili Poláci, jo, kteří jako jasně řekli, jak si to představujete, jo, takovou spolupráci s režimem, který nerespektuje nebo není právní státem, nerespektuje základní demokratická pravidla, jak můžeme s těmito režimy spolupracovat. Takže tahle ta tendence je, myslím, velice jako nebezpečná z pozice těchto velkých států, jako výstavba třeba toho Nord Streamu a tak dále. A tohle je jako velké nebezpečí a tam to rezonovalo taky, jo, na tom setkání. Jestli můžu ještě, já jsem mluvil nějak moc často, ale mě to nedá. Jak jsme se bavili o tom, jak jste říkal, že těch variant, jak by Putin mohl pokračovat po roce 2024, kdy ústava už mu nedovolí být prezidentem. Těch variant opravdu už lítá ve vzduchu přes rok nebo rok a půl hodně. Jedna z nich je, jak jste opět podotkl, je to spojení Ruska s Běloruskem. A zítra se potkává Vladimír Putin a Alexandr Lukašenko a od této schůzky se docela dost čeká. Lukašenko
si ve svém stylu včera, předevčírem, to mi se doplete, 5. to bylo včera, že jo? Ano. Ano, takže včera řekl v Minsku svému nějakému aktivu těch lidí, že v žádném případě se s žádnou zemi nikdy spojovat nebudeme, ani s Ruskem bratrským ne. Pak následně byla zpráva, že nevyloučil integraci s Ruskem. Takže uvidíme zítra, jak to dopadne. To je jedna věc. A pak za 2 dny od zítřka 9. prosince, a proč o tom mluvím, protože to všechno, jak se budu snažit na konci ukázat, má velký smysl i pro nás. 9. prosince bude schůzka v takzvaném normandském formátu. To bude schůzka prezidentů Ruska, Ukrajiny a Francie a německé kancléřky. A v podstatě, já to zkrátím, ať nemluvím dlouho. Kdyby Putinovi se opravdu podařilo naplnit své plány, které myslím, že nikdo ani moc v Rusku neskrývá, takže kdyby se mu podařilo Lukašenka dotlačit k té integraci nebo spojení, kdyby se mu podařilo velmi špatného prezidenta, naprosto nulového politika Zelenského na Ukrajině přimět různým chytračením k tomu, že Ukrajina postupně začne ztrácet svou samostatnost, což už se teď děje, a to je zase další téma, tak kdyby se to všechno povedlo, tak myslím, že Putin bude poměrně blízko naplnění svého plánu, a sice vybudování SSSR 2.0. Nikoli na východ, protože tam by se musel utkat s Čínou, na kterou nemá, ale na západ má, protože západ, jak vidíme, je schopen v těch svých představitelích postupovat kapitulantsky a vlastně myslím, že moc nepřeženo, že se opět vznáší duch mnichovanství nad Evropou, minimálně pokud se týká Ukrajiny. A když se týká Ukrajiny, může se týká kohokoliv. Takže v podstatě, proč evropští představitelé se takhle chovají, to my nevíme v každém konkrétním případě, ale můžeme na domácím příkladu například, nebo jako někde jinde se podívat, jaké jsou 2 podle mého hlavní faktory. Ta první je vynikající připravenost tajných služeb Ruska, které navazují na velmi kvalitní službu KGB a pracují s psychologickými portréty těchto lidí a s jejich slabostmi. To je jedna věc. Druhá věc je samozřejmě takzvaný kompromat, čili věci, které nedělali dobře a v Moskvě na ně mají složky. A třetí věc, která je vidět pouhým okem, to jsou prachy. A když vezmeme v úvahu, že bývalý německý kancléř je ve službách Putina, bývalý rakouský kancléř je ve službách Putina a jsem zvědav, kde bude Macron, až skončí. No, mě ten Polák řekl mezi 4 očima, že jsou jednoznačně zkorumpovaní ti, co toto hlásají. No. Pánové, mluvíme 1.5 hodiny, takže myslím, že je nejvyšší čas dát prostor pro otázky publiku. Nevím, jestli budete slyšet snad, ano, tak dostanete mikrofon. Děkuju, stačí půjčit. Já bych měl jednu technickou. Krásné Ploště se tady pořád nesprávně překládá jako Rudé náměstí. Prosím vás, ono to je krásné náměstí ve staroslověnštině. To, že tam je teďkom ta zdechlina toho zločince a tak dále, a že to přejmenovali jako Rudé náměstí, já myslím, že bychom to neměli opakovat. Ale mám vzhledem k té personální obsadě tady takový dotaz. Rusové jsou tady vnímáni jako Rusové a Rusáci ve 2 kategoriích. Já za mnoho let v Radě vlády se pokoušel nějak v tomhle tomu udělat trošku víc jasno. A proto jsem usiloval o to, aby tady jednotliví provajdři nedávali k dispozici pouze ty propagandistické kanály, ten první kanál moskevské televize a tak dále,
ale aspoň, aby dali jako možnost výběru pro tu ruskojazyčnou komunitu, ale i pro lidi zdejší, kteří se zajímají o ruskou problematiku, třeba ten zmíněný kanál Došť. Bylo mi řečeno, že ti provajdři mají ekonomické zájmy a že si nechtějí pohněvat Putina, takže v žádném případě Došť nebude distribuován. Ono to zřejmě platí pro ta ostatní média. Myslíte si, že třeba vaše uskupení by na to mohlo mít nějaký vliv? Děkuji. Nevím, jako naše uskupení, jako senát, nebo naše komise, nebo naše komise, ne, ale je to zajímavý podnět, to je pravda a to zkusíme se na to podívat, jestli to někde neiniciovat. Musím říct, že mi to trošku potvrzuje ty skryté zájmy, které jsou za těma biznisovýma rozhodnutíma. My jsme měli v Senátu konferenci o dezinformačních webech v návaznosti na reklamní prostředí. A tam bylo řečeno, že vlastně ty dezinformační weby mají příjem asi 20 až 30 milionů z reklamy u nás v České republice, podle odhadů těch lidí, kteří se tím zabývají. Což při tom objemu toho reklamního trhu, což je asi 200 miliard, je skutečně promile, jo? Ale pro ten reklamní trh je to bezvýznamná částka, ale pro ty dezinformační weby je to částka poměrně zajímavá. A já jsem se ptal, proč vlastně ty velké firmy, ty korporáty vlastně inzerují na těch dezinformačních webech. Respektive oni samozřejmě neinzerují tam cíleně, oni prostě si zaplatí nějaký jako prostor na tom mediálním trhu a mohou si ale vymínit, že nechtějí být spojovány s drogama, což taky většinou dělají, nebo téměř vždy, že nechtějí být spojovaný s drogama, že nechtějí být spojovaný s terorismem. Můžou si vyjmenovat obory, se kterýma nechtějí být spojený a ty mediálky to umějí přes ty filtry, kterýma to prohánějí, to umějí tohleto zařídit. A já jsem se ptal, proč vlastně si tam jako proč si nepožádají o to, aby byly i ty dezinformační weby tam zařazený. A vlastně ukázalo se, že oni většinou tam zařazený jsou, akorát, že ty velké firmy se k tomu prostě nehlásí. Oni, když jako by to měli někde veřejně deklarovat, tak o tom radši cudně pomlčejí, protože ty jejich centrály mají ty obchodní zájmy v tom Rusku právě kolikrát a nechtějí, klidně říkají, klidně to udějme, ale potichu, nemusíme to nikde hlásit. Takže to je něco podobného jako s těma providerama toho televizního vysílání. Oni by tam ten Došť možná třeba i dali, ale nesmělo by se to vědět. Jenom technickou, která je zároveň ale obsahová, pane Kaline. Došť dneska můžete naladit naprosto zdarma na každé chytré televizi v Česku. To není problém. To oni to zrušili před několika měsíci. Není. Já mám taky předplatné, já platím ho dál dobrovolně. Já jsem viděla ještě další ruku zvednutou, jo. Teď už ne. Dobrý den, já bych měl dva dotazy. První, kdyby teoreticky mohl kandidovat Alexej Navalný ve volbách, jak si myslíte, že by dopadl? A pokud si myslíte, že špatně, tak proč jakomu těm opozičním kandidátům není umožněno kandidovat? A druhý, mě strašně fascinoval minulý týden ten rozhovor Pavla Novotného v té ruské státní televizi, jak bych se chtěl zeptat, jako proč to vůbec řeší něco takového v ruské státní televizi? Jako přišlo strašně jako směšný, že jako pomník řepodých tam jako je v prime timeu a viděli to všichni. Děkuju. To já vám teda řeknu svůj názor, proč to řeší. Já myslím, že to řeší s velkou chutí, protože to přesně zapadá do toho jejich narrativu té zvrácené Evropy, která prostě podívejte, jaký šílenci tam jsou v té samosprávě. Teď se podívejte, jak vypadá, jak mluví, jak gestikuluje. Teď tam ukazují ty fotky v tom spodním prádle, že jo? No tak to je přesně zapadá do toho narrativu obrazu té gay Evropy, která prostě je úplně potrhla. Oni ho tam vlastně vyhodnotili jako šílence, že jo? Jestli si pamatujete s takovým jako pohrdáním. Takže vůbec se nedivím, myslím si, že si to užili s velkou chutí. Ne. Tak to právě naopak, ale pak se k tomu dostaneme. Ten první dotaz. Alexej Navalny jednou kandidoval a bylo to na moskevského primátora a vlastně ještě než začaly falšovat výsledky prvního kola,
tak měl docela dobré postavení v tom závodu. A pak jako to sfalšovali sice, dali Sobjaninovi, tomu Putinovu člověku, více procent, ale i Navalnému nechali, myslím, já mám problém vždycky s číslem, myslím 27 nebo tak nějak. Takže měl potenciál. A pak se v Kremlu řeklo dost těch liberálních hrátek, už žádného takového nikam nepustíme, což zase udělali u méně výrazných a méně talentovaných politiků letos v létě, kdy tam nepustili nikoho, kdo jen vzdáleně mohl být nepříjemný tomu režimu. Takže na vaši otázku nelze odpovědět než s několika různými podmínkami. Takže první podmínka, aby mohl Navalny se účastnit voleb, musí naprosto zmizet současný systém, který nedovoluje takovým lidem, ať už jakýmkoliv způsobem, se voleb účastnit. Metody jsou různé, to je soudní pronásledování, vyšetřování v naprosto nesmyslných věcech. Je to jenom tak, jak to bylo letos v létě, kdy nejdříve, on totiž existuje takzvaná bariéra, taková velice milá. Když chcete kandidovat v komunálních volbách v Rusku, tak musíte sehnat více než 50% hlasů stávajících poslanců nebo zastupitelů, že s tím souhlasí, že budete kandidovat. Takže to se nějak měli slabou chvilku v těch orgánech. Takhle, Kreml to nechal na Moskvě. Moskva měla slabou chvilku, my jsme to vedení Moskvy. A řeklo si, že tak mě v životě, tak tohle to oni nesplní, ty naši lidé jen ty podpisy nedají. Tehdy přišel příkaz experimentálně z Kremlu, aby Navalnému ty podpisy dali, oni dali. Jo. Teď už to dělat nebudeme, takže podpisy nikdo nedostane. Co říká zákon? Když nedostane podpisy, musí sehnat nějaké, teď bohužel z hlavy nevím, neuvěřitelné množství podpisů lidí, že to chtějí, aby ten člověk kandidoval. To oni neudělají, samozřejmě. No a ti kandidáti vylítli do ulic, jako blázni tam chodili a ty podpisy sehnali. Tak slabá chvilka musela pominout, začali se jako drbat hlavou a říkat, co s tím. No, ještě se zapojil Kreml a říkal, co jste to udělali? No, takže nic, tady máte seznam nikoho. A jak to udělali, to je vaše věc. Takže to udělali tímhle způsobem, to je popsáno. Řekli, ty podpisy jste sice sehnali, ale to jsou falešné podpisy, ty lidi neexistují. Tak se to zveřejnilo. Ty lidi se strašně naštvali. Řekli, jak to, že my neexistujeme, já existuju. No, takže ty lidi šli do těch volebních komisí za těma úředníkama a říkali, prosím vás pěkně, tady jako se řeklo, že já neexistuju. On říkal, no tady mám napsáno, že neexistujete od našich expertů, to existujete, nashledanou. Takže ti lidé odešli s tím, že neexistuje, šli do ulic. Tam je zmlátili pořádně, pár jich zavřeli. Dneska zase byly poslední soudy, tak naštěstí dneska to, no naštěstí. Z 8 lidí 2 šli bručet na tvrdo a ostatní s podmínkou. Za nic. No, takže ukázali jim, že protestovat se nemá. No a v tomto nemůže žádný Navalny kandidovat v tomhle systému, rozumíte? Takže ale zase, tu podmínku jsme odbourali, systém se nějakým zázrakem změnil, nevím jak, a Navalny může kandidovat. Putin se probudil, dobře se vyspal, řekl, dneska mu to dovolíme. No a takže Navalny šel sbírat hlasy, sehnal hlasy, protože on je sice ne všude, ale je to známé jméno a má tu síť po celé zemi, těch svých štábů. No, sehnal, a oni ho nepustili do televize. A v televizi jsou tyto lidé, které jste viděl na tom show s Ryboricem Novotným. A tyto lidé říkají, oni nic neříkají. Víte, že Putin ani jednou v životě nevyslovil jméno Navalny? Šamani mu to jak se poradili, aby to nedělal. No, takže oni toho Navalného nesmí zmínit v té televizi. Takže babičky sedí, strejdové sedí s pivem
a koukají na televizi a tam žádné volny není. Jako internet to je pro mladý. V novinách taky není Navalny. Nikdy není Navalny. A kandiduje. A Putin říká Západ, vidíte? Navalny kandiduje. A nikdo ho nechce. Takže ho nikdo nechce. Takže Navalny v Moskvě bere těch svých, nevím, možná i 50% nebo i více, ale jinde ne, protože jinde ho neznají. A i kdyby ho někde znali, tak se podle to bude míň. A poslední podmínka, a poslední, tak si v mé dlouhé odpovědi, poslední bod. A kdyby náhodou další zázrak, no Rusko je země zázraku, že? A pohádek. Takže další pohádka s dobrým koncem, Navalny, i když nebyl v televizi, tak nějakým zázrak ho všichni znají. A dostal víc než ten kandidát od státní moci. A opravdu lidi chtějí Navalného, tak to všechno sfalšují. Já můžu k tomu jenom jeden, to je přesně věc, o které jsme se tam bavili, o té kandidatuře do těch moskevských zastupitelstev v těch jednotlivých obvodech, který nemají prakticky žádnou moc, teda kromě toho, že tam vlastně se rozhoduje o nějakých investicích, což teda v Moskvě jsou poměrně velké peníze, ale to myslím, že nebyl ten motiv, proč tam kandidovali. Prostě ten motiv byl samozřejmě pokusit se vlastně do té soutěže prostě vstoupit a protrhnout ten skleněný strop, který tam tomu brání. A vlastně nám vysvětlovali, že to, co vyhnalo lidi do ulic, byl přesně ten moment, kdy jim řekli, že neexistují. Těm voličům, těm, který jako vlastně si dávali ty podpisy těm kandidátům. Nebo jim řekli, vy tady máte špatnou adresu, protože oni třeba bydleli ulica Puškina, napsali ul Puškina a oni řekli, ul Puškina neexistuje, to je ulica Puškina. Nebo ta sedmička tady nemá tu čárku, tak to není sedmička, tak to číslo neexistuje. To byl takový výsměch, že to skutečně tu veřejnost, která je tam zvyklá na ledacos, už skutečně je teda natolik popudilo, že šli do toho konfliktu, který byl předem jasný, že nemůže jinak dopadnout, než jak dopadl. Ale to, že jim řekli, že neexistují a že prostě jsou vlastně negramotní, protože neumí jako správně vyplnit svou adresu, to už skutečně bylo, jako, to je do těch ulic skutečně vyhnalo. Ještě byla druhá otázka, já se omluvám, ať nezapomenu. Vy jste se divil, co to řeší ruská státní televize, on nic jiného neřeší. Já ještě jenom takový postřeh k tomu, když jsme tam byli, tak v ten den vlastně probíhal i soud s těmi kandidáty, kteří nebyli připuštěni, a to z toho důvodu to obvinění spočívalo v tom, nebo jejich prohřešek spočíval v tom, že když se potom konaly ty protesty, kteří oni snad ani jako neorganizovali, jo, tak je obvinili za to, že způsobili škody, protože policie musela tam být přes časy a doprava nemohla jezdit. Jo? Takže oni vlastně řekli, ano, vy jako jste vinní za to, že tady společnost musela vynaložit prostředky na tohle a napařili jim pokutu obrovskou, takže museli jako splácet ty výdaje toho státu. Jo? Takže představte si, že by u nás byla nějaká demonstrace a ti účastníci, nebo respektive ty, kvůli těm se to koná, ani když by to neorganizovali, tak by museli potom zaplatit tady za to, že policie musela udělat někde nějaké zátarasy a odklonit dopravu. Jo. Takže to je úplná a náhradu škody za to, že musela no. Jako ty lidi, že proti ní musela zasáhnout, odvízt je na služebnu, tím spálili benzín, tohle všechno jo. Jim předepsali k úhradě jako náhradu škody. No, a proto taky my jsme se tam bohužel s těmito lidmi nesetkali. Původně měla přijít teda jedna nějaká reprezentantka, ale ta asi 2 hodiny předtím, než byla ta schůzka, tak volali nebo nám dali informaci zástupci naší ambasády, že prý onemocněla, že dostala nějakou horečku. No. Takže bohužel s těmito lidmi jsme se jako nesetkali. Já jenom k tomu ještě pár detailů. Nejenom tu policii měli platit ještě dopravu, metro. A pozor, měli zaplatit a podle soudu musí zaplatit, to jsou naprosto astronomické částky, které nikdo z těch lidí nemá. Musí zaplatit to, že někdo chodil po trávnicích a trávníky jsou pryč.
A nejlepší tečka zatím byla, že nařídili restauraci Arménie, aby zažalovala tyto lidi, kteří notabene ani ty protesty neorganizovali, že mají vlastně zaplatit velkou částku ušlého zisku za to, že tam nikdo nesežral jejich maso. No, řízky prostě lidi nepapali a musí to zaplatit na volný. Takže to přichází z Ruska. Tak, ještě dva dotazy. Ano. Už se nese. Mám dotaz na pana Mitrofanova. Častým hostem na Echu v posledních letech býval politolog Valerij Solověj, nedávna vedoucí jedné z katedr MGIMO, což je vlastně ruská diplomatická akademie, tedy velice oficiální instituce. A je s podivem, že tak dlouho v té funkci vydržel, protože ten již několik let předpovídá, že poměrně v krátké perspektivě dojde k úplnému kolapsu režimu ještě za vlády Putina. Myslíte si, že tyto jeho vize jsou realistické, nebo že přehání? Děkuji za dotaz. Je to velmi aktivní člověk. Takže děkuji za dotaz. Je to velmi aktivní člověk, který skutečně říká věci docela nevídané. On to říká už několik let, že pořád přijde o co nevidět krach Putinova režimu, ten pak nepřijde. Pak zase řekne, že přijde za nějakou chvilku, zase nepřijde. A teď řekl, že přijde v příštím roce, tak uvidíme. Dožijeme se, uvidíme. Víte co? Teď se budu přiznávat k paranoji v příjemném přenosu. Protože to je asi taky součást práce politického analytika a novináře. Poslouchám, jak jsem říkal, v těch sluchátkách, a když posloucháte ve sluchátkách člověka v rozhlase, a když ho posloucháte několik let v jednom kuse, tak už ho trošku znáte. Mně se to stalo několikrát s těmi lidmi, které jsem takhle poslouchal v rozhlase v televize. Náhodou, když přijeli do Prahy a se s ním mluvil, tak jsem vlastně věděl přesně, s kým mluvím. Čili ten opět, víte, co je to za člověka. A profesor Solovi, to vlastně ani se vůbec netají tím, když jste ho poslouchal, tak to víte v poslední době, že on chce být buď prezidentem nebo premiérem. Poté, co padne Putin. Jelikož Rusko je opravdu kolébkou konspiračních teorií, které pak nasadila i k nám, tahle kolébka, takže tam všichni pracují neustále s x možnostmi, kdo je vlastně kdo. Víte, vidím, že posloucháte tyhle věci, máte přehled, takže znáte ten narrativ už x let starý, že Navalny vlastně je projekt Kremlu. Že částečně to bude pravda, protože to, co Navalny získává, naprosto interní informace o korupci v nejvyšších kruzích, včetně premiéra Medvěděva, lze pochybovat o tom, že to je možné notabene v Rusku získat jen tak, že půjdete někam do nějakého archivu a tam je napsáno něco, že Medvěděv má tamto a toto. Ty jeho videa z dronu nad těmi obrovskými prostorami těch dač a všeho možného. Opět, tam je přece služba ochrany. Jak to, že ten dron nesestřelí? A tak dále. Takže je tam kolem toho spousta otázek. Když se podíváte na kurikulum vitae profesora Solově, tak tam jsou zajímavé věci. Za prvé, nic se nedozvíte. Za druhé, dozvíte se, že to je ruský nacionalista. Zakládal nacionalistickou stranu, nepovedlo se. Dneska už je tak trošku jinak zaměřený, nicméně se hlásí k tomu ruskému nacionalismu, akorát říká, že to je civilizovaný nacionalismus. Za třetí, nevím, co ho to popadlo, ale jakož se snažím sledovat co nejvíce těch zdrojů, tak před rokem, před několika měsíci, bohužel tohle to přesně neřeknu, najednou on sám, nikoli někdo o něm, ale on sám zveřejnil několik textů,
takových zvláštních jakoby pamětí. Jste si to četl, když přikrivujete. Takže a tam popisuje zvláštní věci. On to, ne, že, to je, že se to stalo jemu, ale on tam popisuje naprosto detailně nějaké příběhy ze života sovětského nelegála v zahraničí. Proč? To je záhada. Ale v každém případě rád ho poslouchám, i když jako občas už pouštím ty stereotypní věci, že za chvilku se to zhroutí. Čekám, že se to nezhroutí. Takže, ale na druhou stranu nemůžu se zakázat a nemůžu zakázat svého mozku, aby nepřemýšlel i v těchto intencích. Vy jste se ptali, jak to, že tam tak dlouho vydržel? Já nevím. Zobovi vyrazili hned. Zobovi stačil jeden článek a už letěl. Solovi chodil a říkal, no, lidi se zvednou, za chvilku toho Putina opravdu tady schodí. Budou velké sociální nepokoje. Tento podzim, a pořád byl na tom GIMU. No, podzim přišel, nic nebylo. Říkal, to jsem se trošku zmýlil, protože jsem tam nepočítal s několika faktory. A teď má novou mantru, teď říká, víte, teď už to opravdu bude tak, že se to zhroutí. Se to zhroutí brzo a já znám jednu věc, kterou vám nesmím říct. Proč? A je to strašně závažná věc. Já ji nesmím říct, ale kvůli ní se všechno zhroutí. Takže já ho beru s takovou obrovskou rezervou, tak bych to řekl. Tak my už máme opravdu jenom asi 3 minuty. A tak jestli ještě poslední dotaz, jo? Poslední. Takže vlastně už to všechno řekl pan Mitrofanov o tom, že ještě ta další metoda je zpochybnit naprosto všechno a všechny. Čili to, že Navalný je de facto projekt Kremlu, Kasjanov, Výša 2% a tak dále. Ale ještě je taky dobré vědět, jaké další metody se ještě používají a chtělo by to trošičku podpory evropské civilizace, evropských demokratů, právě těchto lidí, kteří zoufale s tím režimem bojují. Konkrétně případ inženýra Melichova, který má 2 muzea protikomunistického odboje, už měl přes 400 soudních procesů, kde se ho snaží zastrašit, zlikvidovat, aby to zavřel. Odseděl si 3/4 roku nezákonně ve vyšetřovací vazbě, ty procesy dále pokračují a teď na něj vymysleli, že nějaký baráky, který postavil, se ocitli mimo katastrální území jedním rohem, protože posunuli hranice v katastru a on si teď musel půjčit 1 000 000 euro a musí to splácet, aby prostě tohle uhradil. Protože tržní cena by byla asi setinová, ale no, čili tímhle způsobem to tam pokračuje a ti lidé, bohužel, lidé, kteří se snaží o změnu toho systému, a to by byla záchrana pro sousední země Evropu, jsou izolaci, jsou sami, všichni na ně kašlou v Evropě, protože prachy jsou nejvyšší hodnotou. Možná, že si řežeme větev, na které sedíme. Děkuji. Tak buďme ostražití, protože, jak slyšíme, mnohé přichází z Moskvy. Já ještě musím položit otázku, která vám možná bude připadat úplně ulítlá, ale je to v programu. Já se musím zeptat na ten kabát, Davide. Jo. Kabát. Nikdo o tom nevíme nic. My, když jsme přiletěli do Moskvy, a přišli jsme do českého domu, tak já jsem zjistil, že nemám kabát. A říkal jsem, nedechal jsem ho v letadle? A oni říkají, ne, když jsi ho měl ještě, když jsi vycházel z letiště, tak jsi ho měl na sobě. Jsem říkal, tak nenechal jsem ho v autě, tak jsme volali na velvyslanectví, nezůstal v autě kabát. On říká, ne, tady žádný kabát nezůstal. Zmizel. Jako prohledali jsme fakt jako všechno, i v paměti, všechny místa. Vlastně my jsme jeli z letiště rovnou do českého domu a tam už jsem ho postrádal, takže vlastně moc možností nebylo. Nic. Smířil jsem se s tím, že jsem přišel o kabát a třetí den přijdu na recepci a ta dežurná mi tam říká, pan Smoljak? Já jsem říkal, ano, to říká, jděte se mnou. Vzala mě do nějaké místnosti, kde jsem v životě nebyl, odemkla jí. A to byla úplně prázdná místnost, kde takhle na věšáku visel můj kabát. Jinak tam nebylo vůbec nic, jenom ten můj kabát na věšáku. A já jsem říkal, kde se tady vzal? A ona, já neznáju.
Tak jak jsem pozbyl, tak jsem záhadně k němu přišel. Pak mě říkali, na Valisanisty mi říkali, no, hlavně si odřešte knoflíky od něj a vyprte ho na 100 stupňů. No, to jsem teda, se přiznám, že to jsem neudělal, ale uznám, musím se přiznat, že jsem ho od té doby neměl na sebe. Nějak jsem k němu ztratil důvěru. Můžu k tomu něco dodat? Prohlížel ty knoflíky, David, jo, a říká, tyhle ty knoflíky tam neměly tu čárku, jako, jo, takže to byla první věc. Ale ještě já tady vidím manželku Davidovu, paní Smoljakovou, a musím říct, že on se s tím nesmířil, že ten kabát zmizel, jo, David. A vlastně nám jako neustále říká, mě to vlastně strašně mrzí, že jsem o ten kabát přišel, protože moje žena mi zkracovala rukávy, říkám to správně, a byla s tím strašná práce, jo. Takže to bylo to, co ho na tom nejvíc mrzelo, no. Což naprosto chápu. Já bych na závěr ještě vyjádřil naději, že tento kabát nebude soupeřem pana Hilšera a nebude kandidovat na úřad prezidenta České republiky. Pokud mohu mluvit za svůj kabát, tak ti, Marku, slibuju, že nikoliv. Takže děkuju Davidovi Smoljakovi, Marku Hilšerovi a Sašovi Mitrofanovi Mitrofanovovi za dnešní večer. Vám děkuju za pozornost a vlídnou účast a přeju ještě hezký večer. A omlouvám Petru Procházkovou, která původně tady měla být s náma, ale nemohla se zúčastnit.